Tady čím všem lidi vítá, jsme jako u dalšího videa a jak můžete vidět, tak dneska je to server Fairy Tail, kde jsem vlastně GMko a vy si teďka říkáte, tady vám vlastně něco nehraje, protože vy si asi říkáte, jako o čem to vlastně bude let's play, o čem to budou videa, když ty seš GMko a ještě nebude bavit XP, hodíš si například 50, givneš si FMS plus 9, givneš si tyhle bonusy, givneš si tamhle toho mounta, tohodle peta. A o čem to vlastně bude? Tak já vám to hnedka vysvětlím. Je to vlastně perfektně vymyšlený, že já sice jako GMko můžu dost věcí, ale kdybych si chtěl třeba givnout FMS plus 9, tak můžete si to klidně zkusit taky. Napíšu vám to prostě úplně to samý, třeba jedák například, jo, plus 9, úplně to samý. Když třeba by se mi nechtěl náhodou XP, tak jo, prostě napíšu své jméno, level 105. Teď jsem se splet, protože jsem si hodil na sebe jedničku, takže skilly budu nastavovat potom znova. Ale jo, v podstatě mi to vlastně dalo level up sobě. A teď mi to hodilo zase, ne. Teď mi to tady bude asi chvilku blbnout. Rozhodně, tím jsem chtěl říct, že v podstatě já si nemůžu absolutně nijak vypomáhat. A takže v podstatě nejsem nijak zvýhodněnej oproti vám. Takže doufám, že teďka se vlastně zbavím takových těch komentářů, jakože ty si to všechno prostě nagivuješ a tak, jo. Je mi jasný, že tohle prostě většina lidí by si nemyslela a většině lidí by došlo, že i pro mě samotného by to v podstatě ani zábava nebyla, když bych si prostě všechno givnul a hlavně server by to byl pak úplně o ničem, jo. Takže kdyby prostě každý GMko si mohl úplně všechno givnout, tak by to v podstatě ztrácelo smysl. Teďka jak vidíte, tak vlastně si musím drapnout na začátku meč. Nemá smysl, abych tady zabíjel ty hladový divoký, protože ty jsou silnější jak ty divoký psy. A kde máme nejblíž... Jo, tady se nám spavlej dokonce. Asi si dáme inteligenci nebo ZB. Jo, já nevím, já vůbec nevím, do čeho mám dávat, tak dáme inteligenci. A budeme všichni spokojený. Jo, takže máme trochu začátečníka. Tady na to se ptalo spoustu lidí, co mají dělat na začátku, když nemají zbraň. Jo, tak dokonce prostě na to tady quest, jo, ale stejně si prostě najde někdo, kdo si toho nevšimne. Takže si vezmeme tohle, vezmeme si tohle, vezmeme si tohle. Vy se asi ptáte, proč jdu do města, tak rozhodně na začátek jdeme pro účesy. Co pro se ještě jdem? Tak určitě pro boty větrný, protože běháme jako šnek a nebudeme zbytečně používat tohle, když to zatím nepotřebujeme. Účes si koupíme tady, máte tady dokonce barvy, jo, tak prostě světlý prostředky a blablabla, tyhle ty blbosti. A pak tady máte normální účesy. Tak, a jaký si mi vezmeme? Tak asi bych to rozseknul na něco takovýhleho zatím. Kdykoliv to můžeme změnit, jo, takže tady v podstatě o nic nejde. Teďka si dojdem k obchodnici. Tam máme někoho, jo. Jsem na H2, takže tady za stolik lidí není, ale na takových těch bosech a tak je obsazeno pořád, takže to je malinko potíž tady. Tak a já si teda dojdu pro ty botky. Já teda doufám, že tady ta série se vám bude líbit. Nevím teda. Samozřejmě nemůžu jakože si říct, jo, tady to bude bomba a to se fakt musí všem líbit, tam je jasný, že prostě někomu se líbí tohle, někomu se líbí tamhle to, takže fakt jako jedna série se prostě nemůže líbit najednou všem lidem. Takže uvidíme, no. Rozhodně z začátku teda tady nažijeme nějaký ty vlky a psy a prostě všechnu tu havěť, co tady na nás čeká, jo, tak já jsme level 1, jo, takže to jsem nechtěl, ale stalo se. Takže budu potom nastavovat skilly znova, ale tak to je jedno. Skilly v podstatě na nic nepotřebuji, ale je to takový pěkný mít skilly na P. Aspoň na začátku jste to viděli, že je mám. Tak, naženem to teda tady. Měli bychom to dávat absolutně bez problémů, protože dostanete výbavu plus 5. Bodky dostanete všechno. Takže pohoda úplná. Ze začátku bych rozhodně doporučoval drapovat aspoň malinko na těch metinech. Jakož když si drapnete nějaký knížky, tak si můžete dobře vydělat.
Je asi i pěkný, když vám padne bedna s kostýmem, protože to můžou být takový 2 miliony. Co jsem hrál za válečníka, který ho mám, můžu vám teďka ukázat, jak nějak vypadá, abyste si mě s někým náhodou nespletli. Tak když jsem za něj hrál, tak mi padla jedna bedna, pak jeden člověk mi ten kostým jen tak dal, prostě byla to vlastně holka, že jo, a padnul jí kostým na muže, takže mi ho dala, já jsem samozřejmě ho prodal hnedka ve městě, protože to bych jinak nebyl já, že jo. A dal jsem ho za 2 miliony a prodalo se to, i ta bedna, takže paráda. Ty bedny s kostýmem padají nějak jen tak, jo, kdo to tam, jo, ty. Jen tak prostě při expení vám to může padnout, já jsem tady nahnal jednou a hnedka mi padla, takže to jsem měl celkem hodně velký štěstí. Jinak přemýšlím o tom, jestli si vezmeme BMko nebo VPčko, ale asi to VPčko, protože to bude o hodně jednodušší v mapách, jako je jeskyně vyhnanství a vlastně všechno úplně, já si to dám takhle sem. Tak naplášťujem to tady zase. Jak můžete vidět, tak exp podle mě není nijak přehnaný. Jo, je to podle mě asi tak, jak by to mělo být. Máme murank, takže hnedka jak vlastně si dojdem pro skilly, tak se pro to půjdem podívat. Já asi si dám všechno do čepele zatím, nebo ne. Ne. Doděláme, budeme potřebovat 6 skillů, takže uděláme sedmičku. A potom si půjdeme pro skilly. Ať máme všechny najednou, že jo? Ať nemusíme zbytečně chodit tam zpátky. Jo, my nebudeme muset. No, tak to je jedno, prostě ať to je všechno najednou. Tak. Dojdeme ještě třeba tamhle, nebo že bychom zkusili metin. No, to nemá moc v tomhle levelu ještě smysl. Ale zkusit to potom teda můžem, no. Tak, jinak dost lidí si stěžovalo, že nepadají z divočáků kůže. Já mám názor úplně jiný. Stačí, když si zničíte prostě pár smutků a máte to hned, jo. Mimochodem, jo, tady je trůha požehnání, to bych měl sebrat. Ono to nejde obchodovat a myslím, že to nejde ani zahodit, nejde. A jediný je způsob, jak to může získat nějaká jiná postava než jste vy, je, že to necháte na zemi se jakože odemknout. Ještě jsem chtěl říct to, že teda jak vlastně si některý z vás stěžovali, že nepadají vůbec kůže, který, a tak tohle je problém, co jsem tady nahnal. To jen tak jednoduše nepůjde, ale to je jedno, půjdu teda do města. Jak teda někteří z vás vlastně říkali, že ty kůže z těch divočáků, který potřebujete na sedlo a sedlo potřebujete na koně normálního, nepadají, tak fakt stačí pár smutků zničit a máte to úplně hned. Možná, že se vám zdálo, že to nepadá kvůli tomu, že jste nebyli 15. Jo, level 15 plus musíte být. Zase to nesmíte moc přehánět, jo, ale zničil jsem jeden. Říkám jeden metin. A za GMko 105, jo, takže to je docela, jako si říkáte, jako to mi nemůže nic padnout, jo. A padly mi dvě nebo tři kůže. Nechal jsem to tam, takže si to nejspíš někdo sebral. Jo, doufám, že si je užil. Ale jako musím říct, že to prostě padá úplně pořád, jo. Tak. Jo. Vezmem si teda VPčko. Já jsem si nebyl jistý vůbec, na koho jsem kliknul, jak to tady máte malinko přeházený, jo. Třeba tady máte takhle jako tyhle ty dva přehozený, jo. Na Aufiku nebo na jakýmkoliv jiným privátu to máte malinko jinak, jo. Takže to jsem si malinko splet a jsem si dal na válečníkovi mentála, když jsem ho nechtěl. Jo, takže to byla málem celkem smůlička. Ale naštěstí jsem si toho v poslední chvíli všimnul, takže pohoda. Nedali jsme si prudkou ránu. Nebo, ne prudká rána, to je na mentála. Ránu prstem, ono se mi to už všechno plete. Ono ten level 1, že jsme, ono to ani moc asi nevadí na tom GMku. Výuka je hotová, jo, já vím. Zkusíme metin, že bychom zkusili metin. No, skivy na to nepotřebujeme. Takže jdeme zkusit metin. Potom, až uděláme nějaký ten level, tak si můžeme zkusit něco kovnout. Meč od levelu 1 bych asi nekoval, to není podle mě úplně to nejchytřejší, co můžete udělat, on ten metin někdo zničil. To nevadí, jo, tamhle máme další. To není úplně to nejchytřejší, co můžete udělat, protože když se vám zničí, tak jen tak plus 5 neseženete. Jasně, že si můžete vytvořit novou postavu, na té nové postavě si vlastně udělat těch 5 psů a zase to budete mít, ale prostě se to podle mě nevyplatí, no. Tak.
Jinak takhle se bude celkem dobře levelovat. Jo, když to tady budu nahánět, zase peregáč padnu. Vypadají celkem pěkně. Jinak beru celkem málo, takže bych se na to asi ještě vykašlal. Jo, to nemá smysl moc. Já to asi nechám být zatím. Ať si to ničí ty silnější. Nebude mi to tady zbytečně zacpávat. Tak, peregáč vezmeme nějaký ty yangy. Ono tam asi moc nebude, ale tak proč bych to nevzal. A můžeme si vzít ránu prstem a dáme si ji sem. Tak. A půjdeme teda na toho Murang. To je takový zeleno-modrý vlk. Vyskytuje se na hodně místech, to můžu říct rovnou. Respawn má taky rychlej, takže jako tam si myslím, že problém by být nemusel. V podstatě by mohl být někde tady, jo. Takhle směrem k portu může být tamhle, může být na hodně místech, ale on bude asi zabitej od někoho. O, taky nemusí být, ale nejspíš bude, protože tady jak jakože expěje na těch medvědech, na tlapy a na medvědí žilče, že jo, tak oni ho asi i omylem zabijou a není tady, nebo že by byl. Jo, teďka to tady zase někdo nahnal. On asi nebude. Bambusák si můžeme vzít. To je od 15, jo. no. Tak asi půjdeme zase tam mezi ty slabší malinko. Jinak, jak jsem teda říkal s tím výdělkem malinko na začátku, tak určitě můžete prodávat pergy. Rozhodně doporučuji dělat questy. Tam si něco málo taky vyděláte, 200 000 dostanete za ten první quest. My asi teďka v tom videu, minimálně teďka na začátku, takový štěstí, že ho hnedka najdem mít nebudem, ale to nevadí, já si to když tak potom dodělám. Časem. Ono je jedno, jaký jste level, že jo, když to máte na quest, takže to vám moc nepůjde. Jo, vlčí dráv plus, to nepotřebujeme. Jinak rozhodně doporučuji sbírat ty věci na vylepšování, jelikož to má taky velkou cenu. On by byl ten Murang ještě někde tady, já myslím. Takže bych si mohl doběhnout tam, ale to se mi teďka moc nechce, takže tam nejdem. Potřeba bych nějaký level ještě udělat, protože potřebujeme aspoň malinko zlepšit tu čepel. Jo, to se hodně zlepší, takže potřebujeme ji vylepšit, abychom aspoň nějaký ten metin mohli jakože zničit. Tak, paráda je taky, že účesy nejsou omezený levelem, jo, takže je jedno, v podstatě můžete v levelu 0 to klidně mít, levelu 1 vlastně, hnedka to mít, ani nemusíte nic dělat, protože to stojí 0 yangu, takže to můžete mít úplně i hned. Já si dám asi, jo, my nemůžeme ještě, jo, můžem, a teďka mi to zase zmizelo, čepel, že jo, došla, a ono je výhoda, že zase za toho suru nemusím moc dávat ty alíky, takže nedocházej. Jsem taky spokojený. To si dáme když tak až na ten metin. Tak. Můžeme zkusit nahnat třeba ještě, no tady bych se malinko bál, protože ty grease je celkem nepříjemný. Ale on bude asi někde schovaný, anebo ho někdo zabil. To se taky může stát, jo, tamhle bude. Takže ho nikdo nezabil, no. Tak. Ono těch životů máme celkem brutálně málo. Já zkusím malinko skill, jestli se nám jo, celkem se nám to vyplácí ze začátku. Jo, bedna požehnání zase padla, takže to je paráda. Z toho máte dvě zesilka nebo dvě začárka a nebo mramory můžete mít. Nejsem si jistý, jestli z toho padají i uhranutky a požehnání. Požehnaná věc, že jo? Takže tím si moc jistý nejsem, ale spíš si myslím, že ne. Jo, takže můžete vyzkoušet. Já to teda možná asi teďka ještě otevírat nebudu. Jelikož si to necháme, myslím si, že takhle jako ten malý level není problém, takhle expit s těma věcma, co dostanete, jo. To podle mě jde úplně v pohodě. Tak. Jo, s těma kouzlama si myslím, že už to dáváme dobře celkem. A mohli bychom asi za chvilku zkusit ten metin. Ještě naženem třeba dáme nějaký hele, spěch, že bychom si to dali do brinka, jako je to plus 0, já vím, ale stejně ono to něco dává, no tak 5% to asi ne, to asi nechcem. Tak,
Paráda, ještě jeden. Co nám padlo? Železný vějíř, tak to nepotřebujeme. Kde je naženem? Kde je naženem? Ono těch plášťů taky nemáte zrovna nekonečno, takže je dobrý je používat po jednom, ne jako některý lidi. Jo, prostě že je úplně. Ratatatata, prostě použijete na jeden náhon, nevím, 5 plášťů, jo, tak to tady na začátku moc nedoporučuju, protože jako z začátku ty yangy prostě nemáte, no. Jo, drap yangu, abych vám to ukázal, není nijak přehnaný, jo, máte to 70 yangů prostě z jednoho, tam to máte 50, 20, jo. Takže tady na těch medvědech je to ještě pěkný. Tak, jsme 9. A já si myslím, že to můžeme zkusit. Ono je jasný, že prostě jde to zničit i na menším levelu. Celkem v pohodě, ale jako takhle to bude rychlejší, no. Tak, já si dám ten elík. Dám si plášť. Tak, nažene to někoho. Jo, celkem jo. Tak. A jako řekl bych, že celkem to sekáme, no. Já si stoupnu líp. Takhle by to mohlo být lepší. I když nejsem si moc jistý. A jak to, že mi někdo píše? Ano, ale je to jedno, že jo, jestli mu odepíšem nebo ne. Prostě, jak jsem tohle už mnohokrát říkal, tak když někoho pod mým jménem někde potkáte, tak je v podstatě celkem malá pravděpodobnost, že to budu já, protože kolik je lidí, co se může založit v podstatě pod mým jménem, že jo. Každý může se založit třeba tak, že si tam dá ty XK2 a v podstatě je to skoro to samý, že jo. Když to bude náhodou obsazený, tak si dá 2Včka a takhle, jo. Takže je to v podstatě úplně jedno, jaký prostě koho a kde potkáte, v podstatě můžete se mě zeptat na Skypeu, na Facebooku, všechno to máte v popisu videa, takže tam mi můžete kdykoliv napsat, neříkám, že tam kdykoliv odepíšu, ale snažím se tam odepisovat co nejčastěji, on mi nebude věřit asi. Jo, vidíte, věří mi prostě, ani v podstatě jako věří mi, ale nemůže vědět, že to jsem já, protože sice mám tady GM postavu, ale to jakože neznamená, že to jsem já, jo, prostě tahle postava, jo. Takže sice mi věří, ale v podstatě to nemá jakože žádný důvod. Jak jsem teda říkal, tak ty divočáci padají fakt dobře z těch metinů. Hele, bedna požehnání, já si to radši vezmu, nebudu riskovat to, že mi sem někdo přijde a vezme mi to. Takže těch divočáků z toho padá úplně mega. Takže doporučuji, pokud potřebujete to sedlo, tak rozhodně šupajdi tady na ty smutky a vysekat to z nich, no. Je to asi nejlepší způsob. A co nám teda padne? Nic. Jojo, dalo se to čekat, přece jenom jsme 9. No, teďka jako, fakt promiň. Já bych ti rád, na to, jak se jmenuje Nexty, bych ti já odpovídat asi neměl, ale to je jedno. Já bych ti rozhodně rád jakože odpověděl, ale teď fakt se ti omlouvám, ale ve videu takhle většinou neodpovídám, jo, protože podle mě to jako moc to video neobohacuje, no. Tak, i když někomu by se to možná mohlo taky líbit, no. Tak, nechápu, proč to nenahnalo tady ty. Oni tam asi. Je, možná, že můžu být rád, že to nenahnalo z kofra. Ta je malinko těžší. Tam bych doporučoval chvilku si počkat. A malinko spíš udělat ještě věci. Z kofra ta je fakt malinko těžší, takže tam jako chvilku si počkejte. Jo. Proč mi to nechce se jakože zmizet? Jo, už mi to zmizelo, paráda. Tak. Ono tady ten začátek bude takový pomalejší, protože jako když fakt začínám úplně od ničeho a bylo by podle mě malinko trapný jako říct vítám vás u dalšího videa nebo vítám vás u videa z Fairy Tail, hrál jsem tady, mám 30 a to si takhle, jo, takže to si myslím, že by bylo jakože malinko divný, takže jsem to chtěl udělat takhle úplně s tím začátkem a já bych si asi vzal tady to, jo, tohle mám, v podstatě bych si to mohl udělat do. Neměl. To bych neměl. Já si musím vzít i do města, protože jestli chcete port do města nebo něčeho takového, tak musíte si vlastně koupit VIPčko. Tam budete mít prsten. Teďka si nejsem jistý, jestli ten vám zůstane, i když to VIP skončí.
Ty jo, teďka jsem úplně vymyslel. Já fakt nevím. A zase nic. No, to nemá vůbec smysl, abych to ničil. Nevím fakt, jako jestli ten, až mám VIP skončí, jestli ten prsten na paretování kamkoliv v podstatě zmizí, ale řekl bych, že asi ne, ale on nebude obchodovatelný, si myslím. On není obchodovatelný, podle mě není. A jestli je, tak je to pěkný, že jo? Když si budete kupovat VIP víckrát za sebou, tak takhle si můžete pěkně vydělat. Tamhle ten mety ničit nebudeme, jakož berá, ta je hodně nepříjemná. Půjdeme se podívat tamhle, tam je zase někdo na bitvě. Já se podívám, jestli tady třeba něco nezůstalo. Ženšen, to si klidně vezmu. Se snad nikdo zlobit nebude a já si třeba naženu tamhle. A mohla by se tady už, mohl by se objevit ten vlk Murang, nebo jak se to jmenuje. Jo, ještě si to pamatuju. Tak já to zkusím nahnat třeba tady. Tak. To si myslím, že by nemusel být zase takový problém, ale bude. Oni ty šedý vlci jsou celkem vysoký levely a jako stupeň, myslím, že 3 to je. Tak vůbec ne, stupeň 2, jsem se malinko seknul. Ne, stupeň 1 dokonce, no prostě berou, no, jsou to nějaký 15 a my jsme 10. Takže je to celkem očekávaný, že budou brát hodně, ale tak nemuseli by, no. Stačilo by zlepšit věci. Tak, já si vezmu ty elíky. On bude jeden, tak to nechci. To nepotřebujeme. Můžem to třeba na tady. Já nevím, jestli třeba nepopoběhnul ten Tigris. Protože on by nám dal pěknou nakládačku a nepopoběhnul. Není tady. Takže to naženem. No, já jsem, jestli se dobře pamatuju. No, teď mě zabijou. No, jistě. Takže teďka se asi nepodívám, to nevadí. Já bych si mohl dát elíky, že jo, automaticky. No, tak to je jedno. Tak, oni tyhle ty jsou celkem nepříjemný. Já jsem si blokoval šepot, nechápu, proč mi někdo může napsat. To je divný. Teď bych mohl udělat bublinku. Což se nestane. Jo, ale padnul nám pergáč, takže ten si vezmu. Tak, pojď. Pojď k taťkovi. A kolik jich máme? 3 máme, tak to jako jde. To jde. Myslím, že bych to asi mohl někde nahnat ještě. A nevím kde. Třeba tady to vezmeme, i když tady jich je málo. Hodně málo. Tak. A level up. Tak teďka, jo. Je to tam. Zas čepel teda. Nevím vůbec, kolik tady stojí kniha jedný čepely, jo, takže to bych musel zjistit. Popravdě, oni tady ceny jsou celkem vysoký, což se dá očekat, jakož Drapiangu není zas tak jako úplně malý. Jo, jsem 10 nebo 11 a mám 20 000 jangů, plus bych mohl mít ještě 200 000 z toho úkolu, který bych už možná mohl udělat a já si myslím, že bych mohl hele, on je tamhle. On je tamhle, tak to jo. To já si myslím, že bychom se podívali tady takhle dolů. On tam taky někde je, ale nebude to potřeba. Jo, vidíte, že on je jeden z těch malinko těžších. Nebo je těžší jak normální vlk, jo, ale není to jeden z těžších bosů, také jsem to myslel tak. A 200 000 jsme dostali. Tady to můžete vidět. Takže teďka už jsme na tom celkem dobře s těma jangama, si myslím. A půjdeme asi na desítkový metin zkusit, nebo 15, no to bych moc neskoušel. To bych asi neskoušel, ale půjdeme na tu desítku, no, ona tady někde bude, ona je tamhle, tam jak jsme byli předtím, ale tam to asi zkoušet nebudeme, protože tam byla ta bera a ta by nás hodně rychle poslala k zemi. No, tady to nahánět asi nebudu, na šestkách expitu už nebudem, to nemá smysl. U biologa nikdo nestojí, jakož tady, ono mi to teďka nepadlo, že jo? On to padá často. Červený víno, na to se taky dost lidí ptá, nebo červený víno to je, že jo? Mně se to všechno plete, ono těch itemů je tady hrozně moc. Ještě mi ani nepadla svačinka pro Petíka. Jak se to jmenuje? Jak se to jmenuje? Teďka mi to úplně vypadlo. Taková ta pampeliška. Nevím, jestli to je pampeliška. Jako ten nápis přímo, a tady mám ještě jedno. Jo, vidíte, že na jednom cháčku jsou klidně dva, jo, takže to si myslím, že je úplně víc než pohoda quest.
A ono tady bude pořád obsazený. To mě celkem štve. To mě celkem štve. Já si zkusím taky někoho třeba tady seknout. Aspoň uvidíme, jak to dáváme. A ono to tady bude pořád plášťovat, takže problém je na světě, ale co se dá dělat? Já si půjdu třeba, jo, oni po mně jdou, tak dobře. Tak nejdou. Tak třeba tady ten jeden by mohl, že jo. Jo, tak tyhle ty jsme mu vzali. Takže si je zabijem. Hladový hnědý, z toho nic myslím, že důležitýho nepadá. Takže tam toho moc. Ale tady hladový medvěd, tady by nám mohla padnout. A co to snad ne. Jo, bitva. Tak zkusíme tu bitvu sekat. I když nevím, jestli to dám. No, nedáme to. Já jsem si myslel, že to nedám. No, ono to jako není zas tak lehký metin. Zvlášť s takovýma věcma, co mám já, že jo. Tak ještě tam ty. Tak jakože přes ten metin zkusíme seknout. No, nějak se to povedlo a nemáme elíky a nemáme elíky. No je tam, aha. Tak to si vezmem. To si vezmem. Jo a ono to je od 15, yeah. My máme tak malý level. Asi dáme tenhle ten elík, když lepší nemáme. Nebo lepší, prostě jiný. Tak a to bude blbý, to bude blbý. Já je asi nedám. Nebo dám. Zkusím malinko ty skilly dávat a měl bych i sekat, protože jo, tak to bude v pohodě. To bude v pohodě. Ono jich za stolik nebylo, tak jsem si říkal, jako, že zabít by mě úplně nemuseli. Jo, a neštěstí nám padlo, to je 18, že jo? Jo. A kůže z medvědí tlapy, tak to je paráda. Sice nevím, jakou to má cenu, ale potřeba to na kování je, takže to určitě někdo bude chtít, doufám. Jo, hele, tady jich je celkem dost, takže ty budeme moc nahnat. Tak, kolik nám to vůbec dává? Tak to je hodně, no. Posilující tak tvar. Wow, tak to vůbec nevím, co dělá, ještě mě zabili. No nevadí, teďka teda přijdem o celkem dost toho elíku, ale co se dá dělat? Jo, už máme tu čepel. Asi bych tady dodělal. Jeda, to jsem asi neměl dělat. No, teď mě zabijou znova. No, co se dá dělat? Asi bych tady udělal 15. Ať už na tady ten meč, tak už na ten náramek třeba. Neříkám, že ho budu kovat, protože. Kolik nám to dává zebe? 35, no tak to je fakt síla. To je fakt mnoho. A bez toho bych se neobešel. Kniha opakované výstřely, no tak to fakt nechci. Ale je to teda víc, než my máme, no. Aspoň něco než nic, že jo. Zase by mohlo něco padnout, ne? Něco pěkného, nějaký. Ta kniha toho požehnání by mohla. Jo, ale řekl bych, že z toho ty dolní nepadají, jo, z těch beden, jo. I když tady toho si jakože nejsem moc jistý. Tady u toho si nejsem moc jistý, no. Mohl bych zkusit nahnat, když to teďka tady tak pěkně seká. Jo, snad tam je nechá. No, tak to nepůjde. No, to nepůjde. Zase jsem přecenil své síly. A on teďka jenom jednou nažene a jak nic to zabije. No, jak nic asi ne. Je to 14, takže já bych to teoreticky měl možná dávat taky, že jo? No a nedávám. Takhle tady ty dát musím, to je v klidu. Tak, takhle postupně zabijem to, půjde. Trochu. No, tak teďka jsem už ležel, málem. Tak, teďka bych mohl udělat nějaký level up, nebo je zabít aspoň. No, to bylo hodně natěsno. Tak. A ještě tady ty můžem, 12 už jsme. Tak. Co je? Už jsem málem utíkal. Celkem mě to štve, no, jak takhle pořád umírám. Tak. Chtěl by to lepší věci, jo, jenže ono z začátku to prostě jen tak nejde, no. Tak, tamhle něco zajímavého je? Není. Tak. Tak takhle postupně zase zabijem. Tady z těch grizzly by měly padat, pokud vím, ty tlapy.
A z těch hnědejch medvědů nebo medvědů padají ty žuče. Tak snad... Snad by to mohlo padnout, ta žuč. Na válečníkovi mi jedna žuč padla. No, no, to není pěkný, to vůbec není pěkný. No, tak ne, tak ne, ale bylo to natěsno, musím říct. Jo, tady ten díl bude takový jakože, jak to asi vypadá možná i u vás na začátku, jo, protože nikdo podle mě ze začátku nemůže to tady nahánět celý jak největší pán, protože ty věci prostě nemáte jak si udělat. Já bych si mohl udělat nějaký ty věci, mohl bych vykovat asi lepší brnko nebo tak něco, ale to dělat nebudu. Nejlepší bude, když si uděláme třeba brnko od 18, protože fakt jako nevidím smysl hodit nějakých, kolik to může stát, 70 tisíc, aby to bylo na plus 6, když budeme mít štěstí celkem, tak asi jo. Takže nehodlám vyhodit nějakých 70 tisíc za jednu věc, vlastně plus 6. A to by se ještě muselo dařit, jo, takže to fakt jako nechci. Navíc, podle mě se jako fakt nevyplatí jakože kovat ty věci od toho menšího levelu. Klidně můžeme jako chvilku počkat, že jo. Tu 15 uděláme hned na ten meč, nebo za chvíli. A tu 18 asi dneska ještě ne, ale koně bych chtěl dneska ještě stihnout, abych vám aspoň ukázal, jaký to je. Takže uvidíme, jak se to povede časově. To bychom nejdřív tam museli vyexpit tu 15, ale to si myslím, že by nemusel být zase takový problém. Ono by to chtělo zkusit kovnout ten meč na plus 6, jenže vergem se mi to moc dělat nechce a u kováře se zase bojím, jo, že by mi to ruplo. A pak bych neměl vůbec nic, takže pak bych byl úplně v koncích. Zkusíme to nahnat, já se bojím zase, že mě zabijou. No. Bych musel s někým ve skupině nebo s bufama. No, tak po skupinách budem zkoušet. Tak. Nebo že bych zkusil tady takhle v koutečku, to by možná mohlo jít. To by se mohlo povíst, zkusím takhle. Těch bude malinko míň a postupně musíme zabíjet co nejrychleji, než přijdou další. Měděný náušnice, to berem. Jo, to se celkem povedlo si myslím teďka. Nůžková líka, to nechcem. Jo, myslím, že se to celkem povedlo, i když moc nás to nevyexpilo. Není tam něco zajímavého, se mně zdá, že jsem tam něco viděl na zemi, ale asi ne. Mimochodem, pěti, co tady padají z metinů, cenu moc vysoko nedržej. Třeba Kana, když byste tady chtěli, je to na neomezený čas, upozorňuju, takže to musíte mít na jak dlouho chcete, ale je tady jedna věc. Jak jsem říkal na začátku s tou svačinkou pro toho Petíka, tak vlastně to je v tom, spočívá, že vy ho vlastně nakrmíte a na omezenou dobu mu vlastně zvýšíte staty, co přidává, takže ku příkladu Kahan, který vám normálně bez jakýkoliv svačiny a jakýhokoliv prostě vylepšování dává klasických 500 ZB, teďka musím utíkat, vám dává teda těch 500 ZB, tak potom, když ho vylepšíte, vám bude dávat víc, teda nakrmíte, když ho nakrmíte znova, tak vám bude dávat ještě víc a takhle pořád můžete zlepšovat, ale je to teda, jak jsem říkal, na omezenou právě dobu, takže to je zase nevýhoda oproti tomu, že vlastně je on na, sám vlastně sám o sobě ten pet na omezenou, na neomezenou dobu, já už to všechno úplně pletu dohromady, ale zase ta svačinka je na omezenou dobu, jo, takže je to takový úplně zamotaný, zvlášť v mým podání. Nejsem si úplně jistý, jestli to každý podle toho pochopil. Ale doufám, že jo. Teďka bych to tady mohl nahnat. Jsou tady samý ty hnědý medvědi, to se mi úplně líbí. Jo, ty jsou celkem slabí. Ty celkem dávám. Teďka bum. Jo, a celkem i expiaj. A hlavně, když by padla ta žuč, tak bych měl radost. Tak. Zatím teda nepadá. A asi ani zatím nepadne. Nechce se jí. Tady to asi plášťovat nebudu. To moc velký smysl nemá. No, tady taky ne. Takže po skupkách zatím, než se jich objeví víc. Stejně těch černých medvědů bych moc nedal. Jo, hele. Už jsme měli jedí tlapy. Takže už máme dvě a level up.
Tak. Tu z kofru asi dneska zkoušet ještě nebudem, nejspíš si ji nechám do příštího videa, jakož ta je tam obsoutě pořád, když byste někdo nevěděl, tak tady v modrý je tady dole, u toho starce, většinou tady, takhle jakože za ním ještě bejvá víc. Takže tam ji najdete vlastně celkem jednoduše. No. A to je asi tomu všechno, no. Myslím, že v příštím videu bychom si to asi mohli udělat. Nevím, no. Nevím, jak se to povede. Třeba ještě dneska, ale moc velký šance bych tomu nedával. Já asi budu sbírat ty brnka, jakož oni... Tohle je plus, tohle má dokonce bonus, jo. A tohle je plus jedna, takže... nám to o jedno plusko zlevníkování. Tak teďka už máme zase na málou. A. Druhá požehnání zase. Časem bych pak, až by se mi povedlo nějaký pěkný brnko vykovat, tak bych si do něj měl dát nejspíš ZB. Jakož si myslím, že to bude hodně důležitý třeba do tohohle neštěstí, jo, tak tam bych určitě, až to bude plus 6, dal ZB. 1500 minimálně doporučuju. Tisícovka se taky jako dá, to neříkám, že ne, ale podle mě těch 1500 bude mnohem příjemnějších na expení potom. Teďka nevím, co všechno jsem nahnal a těch chytá brutálně mnoho, takže budem utíkat. Asi takhle občas tam něco bouchnu, no tak to byla chyba. Zase ležíme. Dneska to bude fakt takový umírací díl. Jo, tam je zase seká ten metin. Jo, až uděláme ten meč, tak to bude taky hnedka lepší. Tak. Jakože to nejde, jo. Tak zase je dáme teda postupně. Tak, takhle to jako není problém zase takovej. Tak. Pojďte ke mně. To snad dám už, ne? No. To bylo hodně těsný. Počkám, než se malinko doplní. A asi si je bugnu. Tu budu asi jediný, kdo v pingu buguje tady ty medvědy, tygry a podobně. A stejně to nestačí, jo. Tak. Tak, pojďte. Dropte a nic moc, ale co se dá dělat? Má tady něco, co nechce? Má, no, ale to mi nechcem zase. Takový blbosti. Tak celkem se divím, že nám teda napadlo to víno. Ani fakt žádný to jídlo pro toho mazlíčka, protože to bych vám aspoň rád ukázal, aspoň jak to vypadá, jo. Ale bohužel nejde. Nejde ukázat. Když to teda nemám, samozřejmě obchodovatelný to je. Aby to náhodou někdo nepochopil jinak, než jsem to myslel. A teďka je problém malinko. Ale pohoda. Jo, to jsem nechtěl. Se zastavil, to jsem myslel, že se nezastaví. Dáme si inteligenci. Skill zvýšit já ještě nemůžem. Tak, pojď. Wow, tak to je hodně těsný. To je těsný, ale dali jsme to. Ráda. No. Aspoň tu 15 bych fakt chtěl udělat, pak až budeme mít tu 15, že jo, tak si vykovem ten meč. Pak zničíme pár těch metinů level 5, abychom si nadrapovali ty kůže, abych vám aspoň názorně ukázal, že to fakt jakože padá hodně. Potom bych mohl... A to bude asi všechno. To bude asi všechno, uděláme toho koně a to si myslím, že bychom to pak zakončili. Si myslím, že na první díl je toho až dost. Určitě můžete říkat, jestli byste chtěli další díly. Jo, játra, to je přesně jídlo pro toho mazíčka, mám to tady dokonce napsaný. Takže tak no, určitě můžete do komentářů psát, jaký máte názor na tady tu sérii, celkově třeba i na tenhle metin, jo, můžete napsat názor, to si myslím, že bych byl hodně rád, nebo nemyslím, vím to. A co ještě můžete napsat? Určitě můžete napsat, jestli se vám tahle série líbí zatím nebo ne. A co byste mi tak nějak doporučovali, nebo co byste chtěli třeba vidět v dalších dílech, třeba něco i poradit nebo tak, to si myslím, že není problém. Samozřejmě to nebude něco takového jako jak jeda, tak teďka jsem v koncích. No, třeba jak se partnout arkům nebo něco takového, tak takovýhle návod si asi nepředstavuju úplně. Ale třeba fakt, když byste měli nějaký problém nebo něco takového, tak určitě mi můžete napsat ve hře, jo, na GMko nebo klidně sem. Nebo klidně na válečníka, záleží, kde budu online. To byla chyba teďka.
No nebyla, vyšlo to. Rozhodně fakt jako mi můžete napsat, pokud máte jakože nějaký problém, který byste chtěli přímo ukázat v tom videu, tak si myslím, že by to taky šlo. Záleží podle toho teda, co by to bylo. A my už budeme mít teda 15. Tomu ranga bych normálně nezabíjel, ale musíme ho zabít, protože když chci naplášťovat, tak on se nažene nejspíš taky. Nenažene. Nenažene. Tak to teda nevím. Jestli tohle to je schválně. Jo, tak ten level up jsem mohl udělat předtím. Když nás jich tolik se nahnalo, že jo, a pak bychom si aspoň doplnili. No, teďka zase bychom to potřebovali. Ono bychom to potřebovali vlastně skoro pořád. Tak. Kau divočáka, tak tohle fakt sbírat nebudu. A už ta poslední level chybí. Ono hnedka se pak jeda, tady ty jsou už malinko těžší, no jak na ty kašu, na ty kašu. Dámy a páni, na ty kašleme. My to asi si někudy oběhneme nebo něco takového. Nevím, aby nás nechali bejt hlavně. Můžeme zkusit nahnat tady, nevím teďka kolikátky to tady budou, 16. Dobře, zkusíme to. Tady to jsou hladoví medvědi, to už jsou, no to už jsou malinko pod nám, pod levelem, oproti vlastně nám, ale nevadí. Expit by to celkem taky mohlo. No, přehnaný to sice není, ale můžeme to tak zatím nechat, škoda, že nám ta žuč zatím nepadla. Jakož teď už není taková šance jako předtím. A paráda, zase bedna. Jo, vidíte, že to padá fakt skoro pořád. Jak jsem teda říkal, takže vlastně mohli bychom z toho mít třeba takový 4 nebo 6 desilek, což by bylo pěkný. A pak 4 točka například, nepočítal jsem to, nevychází to, vím to. A 4 ta točka bychom mohli mít, teďka nás zase zabijou. A to by se dalo natočit brnko, pak by se dalo natočit, co by se dalo natočit, ZBčko asi do nějakého šperku, nejlíp do bot, jakož ty chvilku zůstanou stejný. Ty jen tak měnit nebudem, jak to, že čepa, jo, už jde. Tak ono, jak tady jsou ty hladový šedý, tak ty jsou z nich nejsilnější, takže ty nám celkem to nandali. I když to jsou nějaký levely 16, jo, takže ty bychom měli dávat, ale nedáváme. Prasečí nos, tak to asi nechci. To nebudem potřebovat. To by mě zajímalo, jestli to zničí. A asi jo, ty jo, ne, nezničí. No uvidíme, pak se můžeme jít podívat, a když tak se smát. Elík na manu asi používat nebudu. No, teďka nevím, jestli mám utíkat. No, ono je jasný, že to asi nedá, přece jenom tenhle level. No, ale podíváme se. Ty jo, jo, a jo, dává to. Ono možná, kdybychom toto jakože trpělivě sekali, což ve videu dělat nebudu, tak bychom ho asi taky položili, nevím, jakou má ta výbavu. Ale možná, že bychom měli taky nějakou šanci, no. Tady to asi plašťovat fakt nebudu, to jsou nějaký 15, 12, takže to ne. I když aspoň bychom to dali, no, tak zkusíme, jo, tamhle, to bude pěkný, to jsou šedý vlci, to jsou 19, nejsou to 19, 13. Já si nepamatuju si ty levely, no. Tak. Ale už teda jenom jeden level zbývá. Takže to už je celkem pohoda. No. Zas taková ne, zase ležíme. Tyjo, když bych měl počítat ty smrti, ty úmrtí, vlastně kolikrát jsme umřeli v tomhle videu, tak by to bylo nejméně takových 6, 7, můžete to zkusit spočítat a napsat do komentářů, celkem by mě to zajímalo. Tyjo, a ten Elík ubejvá úplně nehorázně. Jo, protože jak vlastně pořád umírám a vlastně mi to doplní pak celý životy, tak tyjo, ale tady gáč, paráda. To jako docela ubejvá a on se právě že nedá ani u obchodnice koupit žádný auto. Si musíte nějak drapnout asi, tohle to popravdě se musím přiznat, že vůbec nevím, i když jsem GM, tak prostě nevím všechno. I když většinu jakože těch věcí vím, tak tohoto zrovna ne. Takže automatic leak, nevím jak je to udělaný, jestli je to třeba za nějaký quest jako odměna potom. Řekl bych, že z bedny se toho dostává hodně a my už jsme desítka, takže můžeme otevřít, jo tady jsou jenom blbosti. To nepotřebujeme absolutně. Jo, z beden, to si pamatuju, z beden se to dostává, to vím. Ale jestli i z něčeho jiného, to nevím. Tak.
Zkusíme to nahnat třeba takhle odsud. Tak, pojďte hoši. Jestli ta bera třeba někam neodběhla, nebo ji někdo nezabil. Jo, ohohohoho. No a teďka utíkat. No, nestačíme. To mě pěkně naštvalo, že my sem přiběhli ty generálky, jo, to pěkně dostanem. Asi zkusíme ten medpin, jestli se nám podaří se tam dostat. Kde pak je? Kde pak se nám schovává? O, tak ta není moc daleko. Ale mohlo by to stačit, mohlo by to stačit. Ta vzdálenost by mohla stačit, i když, no, je to úplně natěsno. Ty, jestli se o kousíček pohnou, tak jsme v koncích. Ale zkusíme to, no. Tyjo, dáváme teda stovku. A, ou. On bude těžký už jenom tady ten. No. Nevím, kolik mu dávám, doufám, že hodně. Wow, tak tomu asi moc ne... Počkej. Tak tohle ne. Kdybych se soustředil na něj, tak jsem ho zabil jak nic. Tak dobře. Budeme se teda piplat ještě tady s tím Lian. Nemám dostatek MB, no, tak... Poušny dáme. Dobře. Teďka už musíš být spokojený. A teďka ho dáme, jo. Vidíte, prostě když se na něj soustředím, tak není problém, jo, ale... Když tam sekám si metin, tak je to těžší. A on je už blízko, ten je už dost blízko. No, ten metin nás moc nenaxpí, na to kašlem zatím. Támhle jich je hodně, to bohužel nahnat nemůžeme, jakož tam jsou ty vojačky a ty by nás pěkně podrtili. Takže to riskovat nebudeme a tady zkusíme třeba ty vlky, jo, a ty pláště celkem docházejí taky. Jsem si až teďka všimnul, že jich máme už tak málo, no. Tak. No, no, to by mohlo být, jo, bublinka. Tak. A už tady jenom dvě bublinky, no. To bude za chvilku. Snad. Tak, ještě se podíváme tamhle, tady ty hladový asi nebudu zabít, nebo po jednom bych mohl, jakože po jedné skupince. To by celkem šlo, jo, to půjde. No tak tohle je ale moc, tohle je moc hoši, zase to uklidněte. Ten damage, nemůžete to přehánět, jo, nic se nesmí přehánět. Naženem to tamhle teda. Tady by snad se nemuseli nahnat tamhle ty. Jo, nejdou po nás, takže všechno v pohodě, všechno v klidu. Tak. No. Jo, a bublinka zase, takže možná, že bychom to i přežili, ale taky možná ne. A za chvilku teda bude 15. Ten kůň není fakt problém udělat, jo. Ještě jsem asi neřekl teda všechno, co na to potřebujete. Což asi většina lidí teda ví, ale já vám to potom ukážu. Naženem to tady. No, naženem to tady. Takhle, jak jsou ty šedý. Oni to jsou 13, ale mohlo by nás to malinko poexpit. Tak. No, jako docela berou, ale... To, že by nás zabili, hrozí, ale povedl se zase utíct. Tak. Tak a je to. Myslím, že jsme na začátku jakože přecenili naše síly a neměli jsme sem ještě chodit, jo. Měli jsme zůstat spíš na těch psech tak nějak a vlcích. Takže v začátku jsme jakože dost ztratili vlastně času, elíku a vlastně všeho. Jenom kvůli tomu, že jsme v podstatě byli tam. No, co se dá dělat. Tamhle máme teda metin, snad tam ho tady někdo nechá. A zůstane nám tady, až to budeme potřebovat. Asi půjdem potom tamhle. Jo, teďka jsem nahnal zase další skupku, což jsem nechtěl, ale nevadí. Kde to naženem? Tak třeba tady můžem. Klidně. To se snad nikdo zlobit nebude. Jo, a to bych už snad mohl dodělat. No. Není to tak jistý, ale řekl bych, že asi jo. Nebo ne? No, tak to nedoděláme, ale je to těsné. Je to těsný. Je to těsný, asi to nebudu už dodělávat pláštěma, to se mi moc nechce.
A zase to ještě není. A teďka bychom mohli jít ještě ke slabším, že jo? Proč ne? Aby to trvalo ještě díl. Tak. A už to musí být teďka. Jo, je to tam. Takže teďka máte Lykose a koně. Jo. Zary, pohoda. Zavřít. OK. Chtěl jsem tady říct, když by náhodou někdo nevěděl, kde se Lykos schovává, tak je tady. Tady takhle dole, tam je vlastně taková skála, tady, a on je tady, jo, takže tady někde může pobíhat. Takže když byste si ho chtěli zabít, tak si ho tam můžete najít, ale chce to malinko věci, no. Nejdřív asi půjdeme za tím pacholkem, nebo můžeme cestou třeba kovnout nějaký věci. Tady zase stojíme, jo, strapně s tím levelem 1. No, to jsem udělal chybu, i když jako nevěděl jsem, že prostě ten příkaz, když to napíšu vlastně na sebe, že jo, na tuhle tu postavu. Já jsem to vlastně nikdy neskoušel, že jo? Mě by nenapadlo někomu jakože dávat level jen tak. Ani sobě mě to nenapadlo, i když jsem věděl, že to nefunguje. Ale najednou prostě teďka jsem úplně překvapený z toho, co to udělalo, jo? Což asi působí hodně divně. Ale je to tak, no. Takže jdem to kovnout. Do těch plus 6 by se to snad povíst mohlo. I když jistý to jakože není. On to pak stojí už 20 tisíc, no plus 6. Plus 5. Plus 6. Yes, je to tam. Tak to je paráda. Plus 7 to stojí tlapu. Jo, to si pamatuju. Ale na plus 7 to zatím dávat nemusíme, to si myslím, že nemá moc smysl. Tak a teďka to půjde hnedka líp. To hnedka potom uvidíte. Tak sedlo ti dá Ahiu a Ahiu vlastně nám ho dá za ingredience, který vlastně bude potřebovat. V podstatě nám ho udělá z toho, co mi přinesem. Takže my za ní dojdem a ona nám to poví. Ona nám to poví. Já bych mohl vypnout ten Elík, protože tak nám dřív nebo později dojde a to by došel tak jako tak, takže to je jedno. Takže koukejte, pět kůže, jednou silná nit a jednou jehla. Takže vlastně ty kůže z divočáků, normálně divočák, silná nit z lukostřelkyně a jehla z vojačky. Ale možná jsem tu vojačku a lukostřelkyni přehodil, což je klidně možný, takže za to se když tak omlouvám. A ten metin, jo, je tamhle, doufám, že nám ho nechá, nech to. Jo, nechá nám to. Ono se malinko bugnul, takže to vypadá trošičku divně. Ale jako taky pěkný. Jo, ono je buglí úplně všechno teďka. To se občas stává. Tak, ale jako teďka už je to celkem pohoda. Než se dostaneme tak k těm divočákům. Jo, už jsou tady divočáci. Takže by to mohlo začít padat jako život. Kniha misí, to nepotřebujete, jo, ty nejsou udělaný. Pokud já dobře vím, aspoň jeden čas nebyly udělaný, takže pokud to náhodou někdo udělal, tak za to se omlouvám. Ale nejsou, myslím, že nejsou. A já to zkusím, dámy a páni, já to zkusím. Ne. Já to nechci zkoušet, protože když by mi to... Když by byly udělaný tak, že by šli použít, tak bych ji vlastně tam pořád měl. A měl bych ji tam pořád. Takže to nechci. Jo, a vidíte, že tady máme jednu kůži. A v jaký čas, jako kolik metinů jsme vzali? Skoro jsme ho zabili, takže by mohla padnout aspoň jedna ještě. Tak. Jo, jako ono, ty kůže fakt jakože padají, takže myslím si, že tam se fakt nemusíte ničeho bát. Tak, tady nám padnou purpurovej, takže ten si můžeme vzít. Teďka předpokládám, že by nás zabít nemuseli, takže si to můžeme aktivovat. I když v tuhle chvíli to moc nepotřebujeme. Tak, co nám padne? No, lepší drap jak předtím. Tamhle máme ještě jeden, takže paráda. Já zabiju tady ty divočáky, nevím, jestli nám z nich něco jakože padne. Nepadlo. Hele, pergáč. Tak jo, to jsem spokojený. Když by to takhle bylo vždycky, tak bych se nezlobil. Tak. No, to by samozřejmě bylo pak úplně o ničem, že jo. Tak. Ono už takhle, ty pergáče vlastně nemají moc velkou cenu. Jeden je tak 100-200 tisíc a ještě to skoro nikdo nekupuje, co jsem tak viděl, takže už tak nemají jakože cenu úplně na výši, takže když by to bylo takhle, tak jako ta cena by klesla úplně už a bylo by to úplně na nule, protože
by to asi ani nikdo nepredával, ani nikdo nekupoval, když by to padalo prostě pořád. Tak, to jsou složitý úvahy, no, tady to. Já to asi plášťovat? No, no. Přemýšlím o tom, jestli bych to nemohl třeba naplášťovat tady, ale asi ne. Kolik máme tý many? 8, cože, teď jsem to... Tý many tam je hodně málo. 10 000 many? Co to je? No tak to je fakt velký elík, no. No, no už tenhle je malinkatej, jo, 100 000 EB. A teďka najednou 10 000 many, jo, takže to je úplně, úplně malinko. No, teďka teda úplně nulovej. Co se dá dělat? Mohli by tady ještě někdy být, tamhle byla ta bitva. Tady, jo, tady, smutku. A tamhle je další, takže to je skvělý. To je skvělý, tamhle nejspíš někdo ničí, nebo neníčí, já nevím. Jakože ničil předtím, myslím, jako podle těch věcí, že jo. Že bych zabil tamhle ty divočáky. No, zkusíme to když tak potom. Ono teda musím se přiznat, že když jsem to zabíjel, vlastně ten metin za to GM, jak jsem vám předtím říkal, tak těch divočáků padalo předtím nějak jakože víc. Takže, to bylo asi malinko jednodušší, než to je ve skutečnosti. Většinou, ve většině případech vlastně. Jo, ale už máme tři ze třech metinů a tenhle ještě není úplně, takže v podstatě 5 metinů musíte zničit, tak jako co to je, že jo. Tu máte úplně jak nic. A ještě to nemusíte ničit ani vy, stačí, když to zničí někdo za vás. A další kůže, takže možná ani ty tři nebudou potřeba. A ještě to může padnout teďka. Co jsem, jo, tohle nechci. No tak, až mě malinko naseknou, tak. A ne, už jsem slyšel, že to je kůže. Oni teďka na konci už padají jiný divočáci, takže nám to už nemůže padnout. Jo, a ještě jeden, takže možná. Dva dokonce, tři. Jistá šance tam je, dámy a páni, ale bohužel ne. Bohužel nepadnu. Takže tamhle. Tamhle pokladnice, to nechci. Takže tenhle metin ještě zničíme a to by snad mohlo stačit. Takže jsme vlastně zničili celkem tři metiny zatím a máme 4 kůže, jo, takže... Není to úplně špatný drap. No. Teď by mohla padnout. Cítím se na kůži, cítím se na kůži. No. Zatím nic. Zatím nic, zatím nic. Pořád nic. No, tak to teda nevím. To teda nevím, jestli padne. Jo, je to tam, takže hotovo. Já si to radši vezmu hned. Aby náhodou nám někdo poslední kůži nevzal. I když asi by se to nestalo, ale tak... Člověk musí počítat se vším, že jo? Tak. Jo, a až budeme mít těch 5 kůží, což vlastně už máme, tak teďka půjdeme do té bakery na ty vojačky. A drpneme teda tu nit a jehu. Jehu by mohla mít teda vlastní, ale co člověk teda nedělá, no. Když nemá, tak nemá. Musíme přinést naši. I když vzhledem k tomu, kolik lidí to už dělalo, tak by jako svoji jehlu opatřit mohla, ale pozor, třeba ta jehla je na jedno použití, jo, takže třeba jakože si je moc nehromadí, anebo si je nechává pro sebe, no, sbírku jehel má a potřebuje pořád další, no. Tak, aspoň nebudeme muset koukat na to, že máme 14. level a ukáže nám to tu 15, když se teďka poradneme, no. Mohlo by teda, jak nám padá to jídlo pro toho koníka, že jo, tak by nám mohlo padnout i seno. Jak máme celou dobu vlastně, jenom, jo, hele, ta, wow, dámy a páni, doufám, že to má ještě velký život, nemá, aspoň jednu, ne. Jsem myslel, že bych se mohl, to bude chtít a vík. Že bych se jich mohl pár drapnout, když bych mu odsekal ty lukostřelkyně, ale ono to tak jednoduchý samozřejmě být nemůže. Co mu padlo, nechá nám něco, nenechá. Knihy zapomínání, jak tady padají, nikdo nezbírá, jelikož. U obchodnice máte takovou knížku, jehla je to tam, takže tyka už jenom ty nablízko. Máte takovou knížku, nebo vypadá to jako příručka, ne? Teďka si nemůžu vzpomenout na ten název. Myslím, že pergamen kováře, ne, to je blbost. Ty jo, já si nemůžu vůbec vzpomenout.
Jo, ale je tady silná nit, takže jdeme. Pak asi budeme expit tady už, no, to už se mi moc nechce chodit někam jinam. Tak, vezmeme tohle. Tak, jsme tady. V podstatě málem bych zapomněl říct to, že těma sedlama vlastně by si člověk mohl i celkem do jistý míry vydělat. Vlastně ten člověk, co to bude teprve dělat a je to jeho první postava, tak vám to nejspíš nekoupí, protože za kolik to tak můžete dát, tak za těch 200 tisíc, protože víc ten člověk mít, aniž by něco prodal, asi neumůže. Když to je člověk, který si vlastně dělá další postavu, tak je asi jasný, že nějaký ty Yangi mít bude, protože jakože dělat si další postavu a nemít žádný Yangi je celkem blbost, ale každýho věc, že jo? No, a my tam teda za chvilinku budem, jak jsem teda říkal, tak ty kůže byly hotový celkem rychle, si myslím. A jak jsem teda říkal, no, těma sedlama se dá celkem vydělat. Já tady teda nenápadně proběhnu. No, on mi píše, co mi píše. Si tady prosím tě, já mu potom napíšu po videu, no. Aby se nezlobil na nás. Tak, doufám, že mě neviděl. Ne, v pohodě. Mám všechny ingredience a teď nám to dá. Vidíte, takhle nějak to vypadá, já si myslím, že pěkný. A teďka to teda odnesem vlastně Macholkovi a on nám dá obrázek koně, ale pozor, tohle nebudu předbíhat, já si to hodím asi sem. Jo, to bude pěknější a už máme málo pláště, to je jedno. Já nebudu předbíhat, ale mám sedlo, blablabla, dále a hotovo, jo. Vlastně kuň se přivolává takhle, teďka jsem ho teda přivolal netka, takže vlastně ho přivolává takhle a když se to nedaří, nepotřebujete na to myslím ani žádnou manu, ne, nepotřebujete a v podstatě na to víckrát kliknete a přivolává se to v podstatě úplně i hned. Ještě jsem zapomněl říct to, že vlastně když si koně zlepšujete, tak nepotřebujete vlastně dělat žádný zkoušky, odevzdáte prostě medaily, on vám zvýší level koně. To teda je, když máte jedničku, že jo, a děláte dvojku, tak mu odevzdáte, hodinu počkáte a můžete odevzdávat další a v podstatě během jednoho dne můžete mít třeba i VHčko, jo. Takže já to tady dneska ukončím, já doufám, že se vám video z tady toho pohádkového světa Fairy Tail líbilo, pokud ano, určitě ohodnoťte lajkem či odběrem, do komentářů pište, co si o tomhle serveru, o tomhle videu a o všem prostě, co jste dneska viděli, myslíte. Já se s vámi loučím a uvidíme se u dalších videí, takže zatím čau čau!